úvodu bych řekl rád dvě speciality této londýnské edice. Jednak tady není pan Odvárka. Pan Odvárka volal před chvílí, ten se splet a odletěl do New Yorku, čili uvidíme, jestli tam budeme někdy ještě vystupovat, ale dneska ho tedy omlouvám výjimečně, protože se nemohu dostavit. Na druhou stranu jsme si řekli, že bude lepší ušetřit tady některé ty věci z toho úvodu, který děláme v té běžné české edici, protože díky tomu budeme mít trošku času víc na to, abychom místo tří hostů mohli mít čtyři, což se nám zdá v Londýně docela případný a něčím správný. No a když jsme v Londýně, tak možná někteří z vás víte, pokud jste to viděli, jak začít v Londýně jinak než nějakým dobrým Čechem nebo Slovákem. Čechem ještě lepší. Takže začneme.